Co všechno v dnešním díle uvidíte? Mě se teďka daří zabíjet, tak počkej. Jdeš někam, skoro to nebobej. Já ho zabiju, už má jenom 20, počkej, já ho zkusím zapít. Už má jenom 20. Klidně, dobrý, mrtvej. Už umřel, je to dobrý. Dobré, teďka na zombiky vyřídíme. Vyřídíš, že já to doosvítím. Já to zůstaň to, počkej, tady to zní, co je. Jsi v pohodě? Nechceš jídlo? A nevím, ale mám jednu sekírku navíc, no. Já mám sekírku. Aha, tuhle tu, co to je? Nazdar, zdar, zlí, jsem LenGames.cz a vítám vás u mého dalšího videa z Hexitu. Je to 5. díl a budeme dál proskoumovat tady ten dungeon a jsem tu s Gorem. Ahoj, ahoj. Tento taky točí, budete mít v popisku videa. Stejně jako Lenyho a tenhle ten díl natáčíme od toho minulého asi po měsíci, ještě jsem se schválně koukal, ten minulý jsme natáčeli před 22. července, tak já spouštím stopky, dneska máme neděli 28. srpna, 3 hodiny odpoledne, tak počkej, ještě mám ty stopky. Jo. Tak stopky běží a od minule jsme téměř nehráli za kamenou a králíka jsme, tady jsme vlastně minule končili tady dole, takhle, tady v té růmce a vlastně jsme teďka akorát se vylezli, nebo spíš Lenny vylezl a zabil tady pavouky, že tady bylo spousta. Počkej, já vezmu torčky, ať to tu není, co? Jestli chceš, budem... můžu dát? Tak počkej, no, máš. Ať se tady nespawnu, jo? Tak... Je, bacha, creeper, creeper! Oh, nevadí. Je tu bludiště, tak bacha, jo? Jasně. Počkej, torči. No, tak není, tu je ten pisk. Jaký pisk? Bacha. Je. Tak, dobré. Tamten. A co to je? A tady něco je, jo? Počkej, já tam jdu. Počkej. Pozor. Ty mrchy, mizerný, černý. Tak, dobrý, pavouci jsou mrtví. A what the fuck, jeden pavouk tam byl kost. Dal jsi mi ty torčky? Ne, že on tam byl ten creeper, takže... Jo. Ale je máš. Jo, a ještě než začnem, tak počkej, jídlo. Mám ještě. Ale tady ale... je spací. Já si musím vytáhnout. Tak tady ne. Tak tady, tady je taky spací, je něco v těch, ale v těch pecích je uhlí, já se vezmu, když tak potom zase na kou. Sebe hodit, tady nic tam není. Já se ještě pojádám tady do těch pecí. Ale tady dokonce je uhlí a zlato. To má něco? Ne? Ne, tady nic není. Kde jsi? A co, nahoře. V tom jednom pokoji. Nevidím tě. Nahoře, v tom pokoji. No nahoře, tady, no tak. Máš dívat, ne? Počkej, počkej, počkej. Tohle je zase tohleto. Taky má nějakou hodně HPček. Tak, trošku to tu víc osvětlí. Aha. Je, healovací stavka. Počkej, ukáž, jak chci natočit. Počkej. Disk, mám hozit. Je, díky. Počkej, a teď mám... Kolik má výdrž? Tady ne. Tak tady. Tak tady taky ne. A co? Tak tady. Tu by někde měla být tajná chodba, či co? Bacha, zombík za tebou jde. To je dobré. A teďkom nevím... No to musím. Tu by měla být nějaká tajná místnost. Tak tady taky ne. Počkej, tady něco je. Tady něco je. Co to je? Ne. Aha, tady už jsme byli, dobré. A tu jsme byli. Počkej, tam jsme, tam to je jenom v některých dungeonech, víš? Je tak. No tak ale můžem jít dál. Tak počkej, čekej na mě zase, tyjo, ty mě zase někam zdrháš. Takže já si do ruky připravím, veš? To už tak budeš osvětlo. Ach, kýper. Dobrý. Má zabít jim toho Endermana? Ne, necháme to. Bacha, další creeper. Zdrhej. Říká ti zdrhej. Hele, dobrý pavouk.
Help, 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 Dobrý, jednoho help, jsem zabil. help, Super, nos. help. Je, mě oslepil. No však jo, on má speciální nějaké efekty. Ty, kolik ty má zase HPček. Bacha, nejdeš ještě toho Endermana. Ty, já umřu ještě. Umři ty, mrcho, mrcho. Ty jsi umřel? Kale, dělej, dělej, nebo umřu taky. To prčic. Umřel? Jo. Dořídí. Tak. Počkej. Ty po nás úřadnice? Věž. Minus 717, 80 a 245. Jak to víš? Já to mám TP minus 717, 80 a nevíš, kolik jsem říkal, to poslední? Nevím. 245 třeba. Zkus. Jo, jsem na věži. Jo, tak počkej na mě. RennyGames.cz. Kajpak. Počkej, čekej, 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 čekej. Je to zase kvůli dobré. Ale měl jsem magi. Čeho, teďka kvůli se tam šlo? A teď jsi zase tu? Dalu. Ale to má smysl, myslím, nějakouhle chodbu. Nebo šli? Ne, jo, šli. Já už jsem... Krásu, my jsme daleko, hej, tady jsme byli. Počkej, už nemůžu ani utíkat, ty vole, jo. Myslíš, že je dolů? Jo, já si to pamatuju. No, bíci jsem dovolal na nás. Jo, tady jsme, dobré. Teď chtěl zabít ty šmejdy. Já zase umřu, já bych to spíš celé vyřídil za kamerou. Dobrý, já jsem toho zombíka zabil, tak pojď, portuj. Lenny, proč to nenapsal tolikrát? Portuj. Tam nejde, myslím ten pavouk potom. Jsi tu? Jo, mě trošku... Teďkom tam. Ne, to není tu, to je ještě dál. Jo, tady taky nějaký pavouk, co to je? A to je normální pavouk? Jo. Jo, ale nepomíň, jako prosím tě zabij. A jde tam po tobě zombík, tak bacha. Já, co mě zabijí zase? Zase si umřel? Ne. Ale tak když tu jde po mě hromada toho. Já bych normálně zdrhl, pojď. Jo, ale já nevím kudy. Tak zdrhej, já tě zatím tady budu krejt a ty zdrhej, jo? Že po mě nejdou. Nevidím. Já umřu. Ty já si tak... žiješ? Jo, porti se. Snažím se, počkej. Tak. Bacha, creeper, creeper. Tady jsme přežili ani jeden. Jaj. Vypem, dáme pauzu a vyřešíme si to mimo kameru. Co ty na to? Počkej, vydrž. Ale aspoň dám. Pauzu, pauzu. Jakože stopneme video, ne že pauzu. Jasně, já to chápu. Počkej, já odbouchnu toho creepera a ten nám pomůže, počkej. Tak, dobré. Dobře, ty šmejde. To je další doufám, creeper. Doufám, že si... Jestli se ještě jednou umřu, tak dám pauzu a jdu tam mimo kameru. Pauzu, pauzu, že si to pak už renderuješ, to je na dvě části, chápeš to, ne? Ne, to ne, nebudu to stříhat, jakože stopnu celé video a začnu znova. To můžeš si dávat pauzu, zkrátka na pauzu, chápeš to? Jasně. Takže ty ani to video neukončíš, jenom ho pozastavíš. Tak jo, tak dáme tu pauzu. Asi jo, já to mám na Shift F12. Tak. Tak my se s váma zatím loučíme a než se uvidíme, tak zatím čau. Čau. Takže čaute, jsme zpátky a... Máme teda svoje věci a... No některé. No, protože některý se respawnuli, lidi myslím zachránili. No mě teda ty moje se respawnuli, protože... Leva nebo pravá? Leva. Jo. Bo na in a čím tlačítku je ten? Bacha, tam je spawner, jo, vzadu. Co tam je? Na in a čím tlačítku? Ty entička by tam měly být. Tak, já se jdu podívat nahoru. A osvětlím to tady. Tak.
Tam truhla? Tady je něco nahoře, počkej, já se tam jdu podívat. Ne, tady taky nic není. Tady má nějaký enchantovaný luk. Nic. Tady je páčka a tady jsou sand. Je, co to je? Tam se mi nelíbí, tam nejde. Mám další baťožek, pink. Pa? Tady je větší, ne? Ne, pink jenom růžový akorát, že je. Jinak je, počkej, má nějaký tady ten healer. Co dropnu? No, tu, počkej, ještě tady by, ne, tady ne, a tady. Je, co to je? Pomoc. Nevím. Jo, to je necromancer. Jsem, to je co? To je taky jako mini boss a on kolem sebe dává zombiky. A já chci zničit ten spawner, počkej, tak, spawner zničený, tyhle, já se odsaď nemůžu dostat zase, tyhle. Supportni, já mezi tím. Já mám čas na nějaký portování, než to napíšu, jak jsem mrtvý, prosím tě. Je, jak to, že mi dávají takový damage, ty kráso. Protože to je vyvolává on a tu mě sere ten střelici. Ty já ještě na Soulsandu, no to je konec. No počkej, já jdu zabít toho nekromance. Ale asi umřu. Dobr... srany. Dojist, dojist, dělej, dohývat. Ještě tady ten tady chyběl vůbec zelený. Tady. Je, díky. To je souboj tady to. Já musím zabít toho nekromancera. Možná teďka už mám plno. Držím se na čtyřech srdíčkách, kámo. To je debil tady to, ale už má jenom půlku, už je to dobrý. A já umřu. Já musím na chvilku teďka stranou. Ještě na takový debilní matoši tady to je. Útok! Pojď, už má jenom 50, pojď. Já nemůžu, mám malo HP. Mě se teďka daří zabíjet, tak počkej. Víš, někam skoro to neblbej. Já ho zabiju, už má jenom 20, počkej, já ho zkusím zabít, už má jenom 20. Klidně, dobrý, mrtvej, už umřel, je to dobrý. Dobré, teďka mu zombiky vyřídíme. Vyřídíš, má... já to doosvítím. Jo, já, už má... to, počkej, tady zase něco je. Jdeš po vodě? Nechceš jídlo? A nevím, ale mám jednu sekirku navíc, no. Já mám sekirku. Aha, tuhle tu, co to je? Těme, potom se mi vůbec nedá, aby chodit potom, no. Underwater cutting speed, OK. Yes. Aha, já vlastně, zada. Ne. Tak. Tak počkej, já to tu dosvět, ale... Ničeho ta... Ale... Tajný trik, jo? Počkej, nekoukám. Pacha, Enderman, pomoc. No ještě tam nechoď! Pozdě. A dobrý, já ho zabiju. Tak, mrtvý mám aspoň pevně. What? Tu by měl být boss? No, není. Tak máme aspoň truhly volné. Ale jo, truhly. Juuu. Dark stuff, diamanty. Hej, blue backpack mám. Ja, to tady toho je Eye of Ender Emerald, co ještě beru. Torče si vezmu určitě. A už se pátáme. Co tam máš ty? No, tohle ti nechám, tady si vezmu tohle. Tak jedu tady to vybrat. Počkej, tak. Já jsem ti tady něco nechal, co se ti mohlo hodit, tak. A mám pro tebe ten. Hele, tady jsou ještě. Ne? Co to je? Co to je? Aha! Nevím, že já mám plno, tak počkej, baťůžek. Tak počkej, tohle sem dám, diamanty, hele. Dark stuff, na co to je? Co z toho můžeš udělat stavku? Myslím, že poisonovou, nebo něco takového. Prakticky ten, jak ti ubíral ten necromancer, tak no. To je něco takového, taková hluka. Jo, a ice stuff? Ice stuff? To tě myslím, že dává do nějaké vodní té kuličky. A to jsem jako třeba nesmrtelný, nebo jo? Nebo na co je ta kulička? No je to, prostě můžeš nepřítele prostě vyzvednout do vzduchu. To řidi. Pojď sem. Počkej, něco do sebe mám. Počkej.
Máš to? Já myslím, že mám. Tak, já vytáhnu tenhle. A jdu tam naházet Aha, všechny. tudy jsme byli, tady jsme teďka umřeli. Do prčice, jsem se pál na Endermana, sakra. Teď umřu. Ice stuff. A co se tady ten blbec dělá? Au. No, pojď sem, ty nepřežiješ, kámo. Skeleton blbej, já se k němu nemůžu dostat, sakra. Pre. Je, to nějaký zvláštní Enderman tohleto. No, on má efekt prostě speciální. Jo, vím, že já mám zase srdíčko. Pojď sem, pojď ke mně. Čekej tam, já si upravu věci. Nechoď na ně, jo? Portal ses? Ještě ne. Games.cz. Ale nečumu na něho, nečumu na něho, jenom projdi kolem něho. Možím se. Čekej, tohle si vezmu, tohle je moje. Dobré, nekouká na mě? Ne. Ještě tady máš, ještě tady, ještě tady, tady, jo. Tady. A jo, já jsem to zebral, dobře. Počkej, já jsem a pojď mrkl. Tady. Já jsem si možná schoval tu sekírku. Víš jak, že si uděláme enchant u sebe doma. Jasně, dark stuff. Mám to použít na něj? Nemusíš. Něco mě ještě chybí. Ale to je jedno, kašu na to. Tak co, jdeme na toho Endermana nebo? No a já tady vykradnu tu knihovnici. A kde jsi zase? Já jsem v té velké místnosti. Teď tady jsem já, nevidím tě. Jo, tady jsi, aha. Tak to vezmeš? Jo. Počkej, ono teoreticky. Mám nápad, jak toho Endermana sundat. Hele, tady mám ještě baťuže dokonce. To bylo to, co mě chybělo. Počkej, já mám nápad, jak toho Endermana sundat, počkej. To by mělo stačit už. Já vím, jak na něj, počkej. Vydrž? Takhle on se ke mně nedostane, protože je blbý. Tak? Vydrž, počkej, co děláš? Nechoď na něj. Já tu ani nevidím. Já se ho totiž obchčil, počkej, tak? Když mám ten... Jo, dáme je, bacha. Tak, a jako na mě nemůže, koukej. Blbé, čumím na tebe. Hahaha. Počkej. To je dobrý. Mrtvej. Dobře jsem ho obchcel, co? Jo. Já mám ještě bodky fajné. Jaké? Aha, počkej, počkej, chci ještě jenom tady to vyzkoušet, čekej. Jak to ovládá pravým? To je drsný, to se mi líbí. Tak si... Teďka. Nevím. To je asi všechno už vybrané. Je, další Enderman. Kolik ten má HPček? 40, to je zase nějaký velký. A když se tam byl Enderman. Co hodně HPčka, má to zase nějaký boss, ne? Počkej, já se portnu na domů. Víš, kde je mob? Já vím, já mám z Event Point. Minus 312, 80, 16, takže TP minus 312, 80, 16. Já se tady zase občiju dalšího Endermana, počkej. Au. Tebe to zabijí? Ne, já jsem se portal na plot. Ve vzduchu jsem byl trošku. Aha. No, tak to byl nějaký jenom divný Enderman tohleto. Můžu portovat k tobě? No, se portní. Koronány, výborně jsme doma. Kladí, když máš otočenou hlavu, ale to je jedno. Vyspíme se, ať neprší. No, můžeme se jít vyspat. Aha, trošku. Spíme? Kámo, zavírej ty dveře, ono si ještě něco přijde. Tak a vyklidím si inventář a kam, co budeme dělat teďka? Nevím, já bych se zkusil nějak... Někde jinde bych se zabydlel, jako tady v té vesnici, ale v nějakém větším domečku. Postavit si vlastní baráček. A nebo? Tak jdeme na těž nějaký dřevo? Nebo chtěl to vesti stavět? Já bych chtěl na dřevo. No, dřevo a kobl. Ať to sedí tady někde. Tak počkej, jak já jdu tam na ty stromy. Jdeš se mnou? Na ty velký. Mám sekírku, jo mám. Chceš dát, když tak? No. Počkej, na jaký stromy jdeš? To je na ty velký. Ale ne, z klasického.
Tady to já ani nevím, jaký to má dřevo totiž. Co má? Ono to je také tmavé. Tmavé? Já se stejně na to chcípá, já jsem totiž ještě neviděl, jak se na to chcípá, jaký to má dřevo vůbec. Až? A tady dokonce lapis v kopci. Není lak? Není. No je. Je. Proč? Bo mi nechtělo vypadnout dřevo. Já zapomněl jsem se vlastně nainstaloval tree capitátora, jsem zkrátce jeden blok jsem odkopal dole, aby jsem se podal na to dřevo, tyvo, mě spadl celý strom, no tak dobrý, no tak. Proto se mi to tak laglo. A ne, to jsem udělal až teďka, to bylo ještě předtím, než jsi říkal o tom lagu, no to bylo ten, o tom lagu jsem mluvil až potom. Jo, počkej, já se jdu na něco podívat. Tak víš, kolik máme? Počkej, já se jenom na něco podívám, skoro taky dřeva. Není to zase takový tmavý ukáž. To je zase tak tmavý, není. No to je krásný dřevo tohleto. To je dobrý dřevo. Skácím ještě tak jeden strom a máme to. Já nemám lopatu. Kejvka. Jo, yeah, spawner. Na co? Na zombíky? Dobře, jsem tady. Ok, já jsem asi našel spawner, už na, asi na zombíky to jako... Jo, to budou zombíci. Ty krása, je to kousíček od vesnice. V těch kopcích, jak je ten les. Jo, yeah, mám spawner na zombíky. Je na souřadnicích X, minus 270, Y 62, Z, minus 100. O, enchantovaná knížka Blast Protection 3, beru... Co je tady? Enchantovaná knížka Projective Protection 2, sedlo beru... C? Shiny Bauble. Co to je? Nevím. Jenom, že to tady je 14. No nic, tak máme spawner. Tak mám skáce ještě nějaký strom. Jo, do zásoby. Mám teďka necelý 300 taky, toho dřeva. Taky používáš teďka trikapit. Počkej, tady jsou nějaký nový stromy ještě, na ty se chci podívat. To jsou ještě nějaký jiný stromy. To je takový jenom, co má jednoduchý kmen, nemá čtyři kmeny. To je ten samý, akorát že je menší. Nepřeješ, tu má teda jinou texturu dřeva, ukáž, jak se to jmenuje. Fir? Fir je jedle. Takže nějaká jedle tady je. Je to dobrý, jak máme jedle. Ukaž, jak vypadá dřevo z jedle. Takový zelený, se mi moc nelíbí, popravdě. To redwood je lepší. Kam se sportnu? Na souřadnice, do vesnice. A jak vypadá ta vesnice? Však do naší vesnice. Aha, do naší vesnice. Jsem byl daleko. Jsem byl daleko. Tak tohle je to hodně dobrý efekt, ale to ty krása, ten trikapitátor. To je dobrý. Tak já jsem tak. Víš, co mám hodně? No. Saplingu. Těch fakt padá mrtě. Ty vodě. A řekni, laglo se ti to teďka? Ne. No, a to jsem přitom skácel další ohromný strom. Teďka právě, takže. Ty vole, to je... Je to znamená, nevěděl do inventáře, ty krásu si dáš srandu. Tak tohle bychom teda vážně nechtěl dělat ručně. Díky bohu za tři kapitátor Pukin. Já nic, za chvilku portuju k tobě, aby jsem ti dal surky, jo? Tak. Již dáme se ještě nahoře třeba. Tak jsem skácel tři stromy a mám asi 6 taků dřeva. To je dobrý, ne? Ze tří stromů. Mhm. Tak můžu portovat k tobě? Jo. Tak kde pak to stavíš? My jsme. Aha, my jsme tady, já jsem byl kousíček, já jsem byl tam nahoře na tom kopci. No, a já jsem byl úplně daleko, proto jsem se portoval. Já si jdu udělat lopatu, počkej. Já lopatu, jak si ji musím jít dodělat. Ale kde bydlíme vlastně, počkej, já si musím zorientovat teďka. Jak už jsme tady dlouho nehráli. Je tady to je. No.
Tak, jestli jsme tady na tom světě nebyli, tak... Já, tady je věcí. A se udělá speciální truhu na dřevo, ne? A udělá speciální truhu na dřevo? Je to jedno. A tam na venku chodí Enderman. Ale kam jí dám tu truhu? Já ji dám nahoru. No, ty jo. Hodně dřeva. Bože, blbej. To slyšel až sem. A hlína, jestli je, když tak. Hlína? No, jestli máme. Dívám se. Čekej, hlína, hlína, hlína. Je tu nějaká hlína? Tady není. Tady též není. Tady je 36. A tady je 5. Mám 41, bude to stačit? Jo. OK, teď jsem se vlastně tady. Chytej hlínu. Je to jediná hlína, kterou máme. Tak a já... Mám skáce tuhle břízu? Co je tu nech? Okay. Tak jak to teda budeš vlastně stavět? Kde to budeš ti postavit teda? Tady se dají schody, takže to bude tak a takže to půjde tak. Počkej, já jsem ti před žádný to dřevo, co? Já ti ubrám nějaký to dřevo. Budeš ti to opracovaný nebo surový? Zatím surový. Vezmu ti nějaké třeba dva staky tohle redwood, chytej. Hop. A hop. A dřevo nevidím, no, tak to je skvělý. Naštěstí dva staky není problém natěžit. No, to někam zmizelo, kde to je? Tak to jsem blázen. Jsem ti někam hodil dva staky dřeva, ty a oni zmizeli. Kde jsou? Kde jsou? Nevzal jsi je, protože přes plot to moc nejde hodit, ale... Nemám je. Třeba tak já teďka hodím dva staky dřeva a nic. Nic, tak ti hodím další. No, nehodím, radši už tě přinesu. Jsem blázen. No, tak kde pak nám lítáš tady? Chytej. Já mám plný inventář. Ale i když... No to, dej mi ty, to, dej tady truhlu. Ježiš, mě nadmá zase si truhlu, tyjo. Mám akorát dvě truhly, já jdu double chestu. Takže já nechtěl truhlu, takže tady máš tu truhlu. A dám ti do ní ty dřeva. Máš tam tu truhlu? Jo. No jak to teda plánuješ velký ten baráček? Uvidíš, co se to bych dal tak. Tak to tam mám široké. Co je tohle? 4 a 5, takže raz, dva, tři, čtyři, takže tady. Dva, tři, čtyři. A je. A ah, šikovná věcička, se mi líbí. Tak. Aha, jaký to má ta? Bacha, tam je creeper, jdu zabít. Co není zase na nějakou velká creepři. Extra dáku? Jeden u našeho baráku, druhý ho zabijím. Jeden mrtvej, na toho druhýho. Lenny Benos, nepůjdem se vyspat? No, můžem. Zase zapadá slunce. Vlastně prosím tě s tím creeperem. Sakra. Šmejtyde. Musel bouchnout. To zaházím ráno. Nejde ani spát ještě. Ale borůvky vyrostly. Tak pojď.
To jenom stačí kliknout na to pravém, když tak. Tak jo, tak už to mám. Mám další dvě. Zavři. No je to říká zrovna ty. Teď zase nejde spát, že tady jsou příšery někde. Ježiši. Zavři. Já se úplně, kde jsou. Hej, my to tady musíme v tom okolí osvítit, prostě tohle není možný. Tady tady nikde nic není. Kdo se si už nejde spát? Jde už spát? Ne. Proč ne? Oh my god, to je zase fail. I vyspat se nám nejde. Už jde spát? Nevím, ale zkus to, já to jdu mezi tím takhle dokola osvětlit. A tady ne. Není? Příšery furt. To je taky nestrašen, že to nic není, tak já někde můžu obejít. Tyhle, tady nikde nic poblíž není. A, už jde spát, pojď onem. What? Jaký zase příšery, pane bože, tyhle. Můžeš někdy, že tady jsou nějaký příšery? Jestli to za příšery počítá villagery, já nevím. Mám nějaký možnost. Tak. Můžeš někdy se tam spawnu Reaper. Já ti natěžím ještě nějaký to klasický dřevo, jo? Chceš nějaký klasický dřevo natěžit? No, nemám. Tak si pojď tak natěžit taky. Já, ty se barevné. Však tam jdu teďka. Jen co se vybavím těchto těch potvor. To je hodně těsný. Ale už bych to asi ukončil. Myslíš? Kolik máme natočeno? 30 minut. Přesně? No, 31 už. Asi ukončíme tady. Tak jo. Takže my se s váma loučíme pro tento díl. V dalším díle se uvidíme a lajkujte, komentujte, odebírejte a jeho kanál budete mít v popisku videa. A jste někoho Lennyho? No. A chceš něco říct? Asi ne, jedině, že dneska to bylo zase takový trošku fail, že jsme malinko umírali, ale... Što mě, že tam přišel nějaký ty věci, on naštěstí něco zachránil, ale bohužel ne všechno, takže... No, tak jo, a my se zatím a zase někdy, ahoj. Čau.